Dobrý den, ahoj, vítejte všichni u nového Fortuna podcastu, který bude ryze fotbalový, budeme se věnovat fotbalovému euru a budeme probírat nejenom sportovní témata, ale protože jsme Fortuna, tak samozřejmě zabrousíme i na nějaký zajímavý tipy a sázky a taky ukážeme, co všechno si Fortuna chystá na euro. No a jsme tady dneska čtyři, já tady vítám stálici Fortuna podcastu, experta Romana Kovaříka, ahoj. Nazdár. No a máme tady dva experty, bývalé fotbalové legendy, útočníky a dneska komentátory, glosátory, Luďka Zelenku, ahoj. Ahoj, čau. A Petra Švancaru, ahoj. Ahoj, ahoj, já bych chtěl na začátek hlavně hned říct, že Luděk Zelenka, přátelé, Hanka Zagorová by měla radost z jeho košile, jo, s písničkou Duhová víla, takže jenom bych chtěl poděkovat Luďkovi, opravdu to vzal postě, ten podcast není úplně sranda, třeba minimálně dobře vypadá, když už neřekneš úplně něco, co se líbí fanouškům, takže jenom na začátek poděkování, super, Honka Zagorová. Petr je v Praze dva dny, takže si vzal pyžamo, nechal jo, si to. Pánové, možná na začátek hnedka vykopneme to tím, co každý podcast, když se věnujeme velkému turnaji nebo zápasu, hnedka na komoru, kdo je pro vás největší favorit Eura? Petře. Já opravdu jsem velký fanda našeho národního týmu a jako, jak to na mě působilo, je teda pravda, že ztráty Kudely, Provoda si myslím, že je dost citelný, hlavně teda Kudela, tak budu rád, když budou favoriti i naši. Já je prostě považuji, lehce, možná jsou blázen, ale já jsem rád blázen, ale samozřejmě jinak taková ta klasika, Německo, Portugalsko, Španělsko. Portugalci si myslím, že pokud Ronaldo se na to dobře nachystá, tak ty hráči, kteří jsou kolem, někteří dokonce jsme mohli vidět samozřejmě v Lize mistrů, ty kluky z toho nároďáku jeho, tak si myslím, že to Portugalsko, abych teda neřekl jenom to fandění, že jsme to my Češi, tak já bych řekl jeden, tak říkám Portugalsko. To je zoufalé, vůbec neví. Portugalsko ani nepostoupí ze skupiny, protože vyfasovalo celkem složitou skupinu, takže já řeknu, že největší favorit pro mě je Francie a Anglie. Francie i podle kurzů, co jsem koukal. Romane, jak pro tebe? Ale vím, že ty jsi říkal tady, jako, co jsme si říkali interně, no, Portugalci. Já budu souhlasit se zoufalcem, no, takže když se podíváme na ty Portugalce, tak oni obhajují titul a za těch 5 let ale udělali největší výkonnostní skok. Dřív to viselo jen na Ronaldovi, ale tak. Když se na to podíváme teďka, tak je tam Jota z Liverpoolu, je tam Silva ve Frankfurtu, dal 23 gólů, Cancelo, Diaz zvedli Manchester City, Bernardo Silva ze City, Lille vyhrálo titul díky Renatu Sanchezovi a Fontemu. Oni mají fantastický kádr, který se za těch 5 let zvedl nejvíc na rozdíl od těch ostatních, takže já souhlasím s Petrem, kurz 9:1. Pro mě hodně zajímavý problém je taky to, co říkal Luděk, skupina smrti s Francií, s Německem, ale pokud z ní postoupí, tak to mají jako nalajnovaný a myslím si hodně dobrý. Ten kurz jde dolů, byl někde na 18, pak klesl na 12, teď už je 9, takže se to i hraje. Já koukám právě na celkový umístění a největším favoritem jsou Francouzi v kurzu 6. Pak jsou Belgičani 6,5, Anglie 6,5, Španělé 8 a pak Portugalci 9 teda, no. Tak, ale všechno to je typovačka, uvidíme, jak se to semkne partia. Já myslím, že my jsme s Luďkem teda nikdy v nároďáku nebyli, protože byl špatný scouting a prostě ty trenéři jeli jenom v Praze a my jsme hráli někde jinde. Takže v tomhle z toho jsme nebyli. Ale myslím si, že strašně důležitá bude ta parta, jak se to semkne. Já jsem z hodou okolností včera byl hotel Don Giovanni, tady kousíček, kde byl nároďák, měl sraz, tak jsem už viděl kluky, jak se tam sjíždějou. Tajně jsem se chtěl dostat do autobusu, abych třeba jel s nima, ale asi podle kil by bylo poznat, že tam nepatřím. Tak cítil jsem už jako tam, jako jak se zdravili, koukal jsem na ně. Myslím si, že ta parta bude strašně důležitá a tohle to my jsme vždycky, když jsme udělali nějaký úspěch, ať to bylo jakákoliv reprezentace, to bylo o party. Já myslím si, že tohle to všechno můžeme samozřejmě typovat, ale ta česká parta dokáže víc než třeba ta kvalita některých těch hráčů, co tady jmenoval Roman. Takže já věřím v tu partu a i opravdu věřím tomu, že naši můžou být na bedně. No a já zase jako tomu, co říkal Roman, že ono mít hvězdy v těch jednotlivých týmech ještě neznamená udělat z toho skvělý nároďák, či se zapomněl na Bruno Fernandeše, který je Manchester United. Takže souhlasím, že ty Portugalci jako mají skvělý jména ve skvělých top týmech, ale jako nároďák sice jsou obhájci mistrovského titulu nebo titulu mistrů Evropy, ale pro mě třeba ve srovnání s tím, jak turnajovým manšaftem jsou Němci nebo Francouzi, tak prostě z té skupiny to budou mít hrozně těžký postup.
Když se koukneme na tu naši partii, nebo ty se ještě, Romane, vidím, že se hlásíš, že zvedáš to do půl. Já jsem chtěl jenom doplnit, že jako opravdu ty Francouzi i Němci se jakoby dost vyplašili, protože je to vidět, že ty německý výkony v té kvalifikaci i v přátelácích byly tam nějaký průšvihy, tak se rozhodli povolat prostě Millera s Hummelsem, prostě hráče, který 3 roky už v reprezentaci nebyli. Stejně tak Francie cítí, že ta skupina je velice těžká, takže po 6 letech povolala Benzemu, který byl vlastně z náraďáku vyřazený, a Francie taky měla jako různý problémy, ale teďka, když má v útoku Benzemu a Mbappého, má někdo lepší útok na mistrovství. Jako bude to těžký, tahle skupina opravdu, ten přívlastek skupina smrti nemá náhodou. A pozor, ještě tam jsou Maďaři, kteří můžou překvapit v té skupině. To je vlastně úplně štícha šampionátu. Vzadu hraje hodně pár. A ten v těch teplákách. Ta byl vynikající výrobce Globas. Oni zase oprášili Királiho tepláka. To znám, to dělá ty konzervy. Každopádně uvidíme, jak to bude postup skupin. My ten podcast dáváme ven ještě před Eurem a už jste se zaznamenali, že máme připraveného i fotbalového pavouka, můžete si před Eurem natypovat, jak by asi mohly dopadnout skupiny, kdo se dostane osmifinále, čtvrtfinále až do finále, plus samozřejmě jak dopadne i finále. A když to celý vyhrajete, tak soutěžíme až o 20 milionů, takže... 20 mega! A to je co, jako, že musím trefit celou... Musíš trefit úplně všechno. Znamená všechny postupy. Kdo postoupí ze skupiny, kdo postoupí dál. No, ale totiž 6 skupin, jen abys to viděl, 6 skupin. A to vím. A z té skupiny postupují všichni první, druhý místa a ještě 4 třetí, chápeme? Chápeme. Takže ta šance máme, i pro nás je jako obrovská. My máme představit si, že i my v Brně máme televizu a internet. No. Takže až 20 míčů můžete vyhrát, no, když to natypujete správně, ale takže včetně... Takže všechny osmifinálový týmy, až do finále, od začátku až do finále, včetně finálového výsledku. Aha, no, takže tak, dá se to trefit, jaká je šance? No, tak to nevím, ale jako dá se to trefit. Ale věřím, no, tak... že lidi, kteří prostě sledují full fotbal a mají to načtený, třeba tak, jak Roman tady vyjmenoval všechny ty hráče, tak když to má někdo dobře načtený, může to dobře zkusit zatypovat, tak proč ne? Jako? Hele, já se říkám, jako zas vědět úplně všechno je nikdy kontraproduktivní, protože to jako ovlivní ten tvůj úsudek a ten typ, a ono pak ten zápas má tolik proměnejch, že to jako nemusí být. Je teda pravda, že to, co se teďka děje na mistrovství světa v hokeji třeba, tak to já jsem vůbec nevěděl, že třeba Velká Británie hraje hokej. No, a oni porazili někoho, si Bělorusko nebo jako, takže neuvěřitelně. Mají nejlepšího střelce teď na turnaji. Jo? No, jo. Já ho neznám, se omlouvám, já ho neznám. Harry Kane. On hrával basket, ne? On hrával basket a možná kone říká, hele, pojď hrát nahoru tu dneska. Nezajímá hokejku na druhou stranu, ale tady se odbíjí bude střít backhand. Má dobrý backhand, no. Tak jo. No, zpátky fotbalu teda, když se půjde na tu naši nominaci, možná začnu spíš nenominací. Bořek Dočkal, jméno, který se hodně skloňuje. Měl by tam ještě být, anebo když to řeknu očklivě, už na to fakt nemá, už je dobře, že tam nakonec nepojede. Ale já jsem si myslel, že s ním budeme počítat aspoň na 30 minut, 20 minut, takový do těch zápasů, kdybychom potřebovali standardky, udělat nějaký tlak. Bořek samozřejmě není už na tom, jakoby, asi na ty velký zápasy extra rychlostně, takže si myslím, že to je možná jeden z důvodů, že na tom prostředku hrajou rychlejší hráči, ale že za těch 20-30 minut bude působit. Neznám ho lidský, takže nemůžu hodnotit, jestli je to vůbec týmový hráč, jestli v tomhle tom. Já jsem třeba přiznal, že Luděk mě zná, úplně extra týmový nebyl, a když jsem seděl na lavce, tak tam seděla jedna velká žaba. No, přesně tak. Já jsem měl rád, když jsem hrával. Takže otázka je, jestli Bořek třeba není taky takový, jo? Že by vlastně dokázal narušit tu atmosféru v tom, že by tu roli třeba extra nepřijal, protože i když se mi zdálo, že ho trenér Vrba vystřídal na posledních třeba 15 minut, tak si tam vstoupil do tunelu. Říkám, neznám ho vůbec jako lidský, jenom podle fotbalu se mi líbí, jo? Že dokáže nahrát fantastický balony. Otázka je, jestli by tuhle roli přijal. Já si myslím, že to není úplně o té základní sestavě jako náhradník dobrý, ale bojím se, že by se to mohlo narušit ta šťáva. Já souhlasím, on je prostě lídr, on je zvyklý jako to šéfovat a vzhledem k tomu, že by tu lídrovskou pozici sportovně neměl, tak se Jarda Šilhavý rozhodnul ho radši jako nevzít vůbec, než aby prostě
to šéfoval, řekněme, z lavičky, protože tam ta trojka ve prostředku je jasná, ta asi se moc měnit nebude, Souček, Král, Darida, tam do toho určitě šáhat nebude a ten Bořek by opravdu stával málo prostoru, málo šancí a zřejmě by to nevzal tohleto. Podle mě se v tom i dohodli, když Bořek samozřejmě na šampionát chtěl, ale prostě tato role, to je trošku o egu a to musíte malinko ponížit a třeba tohleto zrovna by asi nefungovalo. Já si vybavuju, že když jsme mluvili o tom mistrovství světa v hokeji, že i vlastně hokejoví trenéři měli kolikrát problém vzít kluky do třetí, čtvrtý liny, byť by rádi jeli, ale prostě s tím ice timem by měli problém, tolik by na hřišti nebyli a proto je vlastně proto na šampionát ne. Takže ono to je o tom, aby ten hráč přijal tu svoji roli a zřejmě tady se to úplně nepotkalo. Je to možná stejný případ jako Ondřej Kolář, který vlastně kdyby jel, taky se o něm jako říká, že má trošku to ego, že úplně nerad soupeří na tom brankářském postu a asi by tam byl jako do party. Vlastně trenér Šilhavý sám neví, koho bude dávat jako jedničku. Vlastně točili jsme s ním před týdnem a říkal, že to má pade na pade, jestli Pavlenka nebo Vaclík stále. No, golman je strašně klíčový, proto říkám, že mě hrozně mrzí Kudela, už je to zase další zásah do obrany. Václav dlouho nechytal, to bude těžký rozhodování, sám nevím taky, koho bych dal, možná asi bych se spíš klanil roli Pavlenka, který je prostě aspoň trošku má tu praxi za poslední dobu, ale u Koláře je pro mě uzavřená situace tím, že to vyhodnotil on, jak se cítí. Prostě jasně řekl do toho rozhovoru, že vůbec netrénoval, že jenom chytal, není prostě sportovně, úplně se necítí v pohodě a ta zodpovědnost za národní tým je pro něj tak vysoká, že radši přejde tomu, aby prostě na to jel a zase tam třeba paradoxně třeba netrénoval, protože, nebo asi by netrénoval tak, jak by v přípravě během toho Euro, takže se chce soustředit prostě na Slavii a tady to pro mě uzavřená situace, jak to dobře on sám komentoval, takže prostě necítí se na to zdravotně, tak nejde. Romane, pro tebe, Bořek dočkal, je to oslabení, anebo si myslíš, že už tam jsou jiní hráči, který ho nahradí? Já si myslím, že tyhle vrcholní šampionáty a turnaje prostě jdou do maximální dynamiky a rychlosti, takže dal by se třeba použít možná v zápase ještě se Skotskem, který není úplně tak jako rychlostně vybavený tým jako třeba Anglie nebo ty Chorvati, ale myslím si, že by to bylo zbytečné. A i pro ten tým jsem rád, že tam jsou mladší hráči, kteří buď dostanou šanci nebo nasajou tu atmosféru a budou díky tomu těžit, nebo nároďák z toho bude těžit v těch příštích letech a myslím, že se dostaneme třeba k obsazení té obrany, ale pro mě jako celkově si myslím, že třeba hráč typu Zima, který je na tom rychlostně dobře, tak při té současné situaci, v jakém ty naši stopeři jsou, tak by měl dostat šanci a byl by to jako velký vklad. Co se týká golmanů, tak tam upřímně taky nemám jasno, protože přesně Vaclík nechytal, Pavlenka s Brémama spadl, Mandous je trojka, není to úplně optimální, jako víme, že Vaclík i Pavlenka mají obrovskou kvalitu, ale ani jeden neměl tu sezónu jakoby v topu. Na druhou stranu Vaclík mluví se o tom, že by mohl jít do West Hamu, protože je volnej, je to pro něj velká výzva, pokud by se na mistrovství ukázal, což ta motivace bude, tak oni by ho zadarmo podepsali, protože Fabiansky mu je 37, končí mu smlouva, takže West Ham hledá jedničku. Může být. Že by to mohl být nějaký nakopávač pro něj další třeba. I to, určitě. Myslím, bude se chtít ukázat asi. Já myslím, že vypadne jisté mentality toho jiného prostě té země. Já si myslím, že fakt jako i v tom Češi si umíme jakoby navzájem tomhle pomoct. Ale obrana a brankář bude pro mě největší Bořek, protože do útoku si myslím, že jsme úplně v topu, že ty kluci jsou šikovní, prostě mám radost útoku. Těším se dokonce typu, že Šik by mohl být třeba i možná jeden z nejlepších střelců šampionátu, ten servis bude dostávat, kraj máme šikovný, ale bojím se prostě střed obrany, souhlasím Zima, souhlasím, protože ty statistiky za ním jdou, on prostě nedělá tolik chyb, má velký zápasy za sebou, co se týče díky Slavii, ale brankář a stopeři, to bude pro mě oříšek, protože tam bude chtít vytvořit toho lídra, co ten Kudela právě má. On to dobře diriguje, je zvyklý to šéfovat, nesmí teda samozřejmě mluvit takhle. Jo, to se teďka nesmí, jo. Je Luděk je štíhlej kluk. A takže na tohle bacha, ale samozřejmě
tam trošičku, nevím, kdo bude ten lídr hlavní obrany, co myslíš, jako bude to Čelůstka, nebo bude to Brabec? Ne, Herne Šilhavý prostě, když už má nějakou zkušenost s tím nároďákem, tak to prostě drží a když ty kluci ho nesklamou, tak za nima stojí. To znamená, je jasný, že Čelůstka je číslo jedna a Zima je podle mě v tuhle chvíli až třeba čtyřka, co se týče. Fakt, tak v nároďáku neodkopal nic, že jo? Když ho tam vzal teďka, nebyl na 21, tak nedostal ani minutu. A ten a Krejčí s 21 prostě vyhořeli, takže ten podle mě tu důvěru zatím nemá a nesíská si ji tréninkama nebo v tom přípravném kempu. Teďka jeden přátel z Albánii a to prostě musí trenér přesvědčit v těžkých zápasech a to zatím Zima Jardu Šilhavýho nepřesvědčil, když ho měl jako na křišti von, ne? Neříkám dresu Slávě. Takže myslím si, že jeho cesta do základu bude velmi těžká. Jinak souhlasím s tím, že stopeř je prostě alfa omega, ta kritika, která jde na ty vlastně, řekněme, hlavní, který Jarda Šilhavý má, tak mě taky nahlodává v tom, že se bojím, že góly dostávat budem. Útok, už jste to trošku nakousli, bude asi to hlavní, na co se budeme spolíhat, že musíme, když dostaneme góly, musíme jich samozřejmě víc dát. Patrik Šik, asi jasná jednička týmu, nicméně je tam Pekhart, nejlepší střelec polské ligy. Vidra se určitě vystřídal a samozřejmě Adam Hložek, který teďka střelil jako 4 fíky v posledním zápase Fortuna ligy. Neskutečně parádní konkurence, nic víc tomu nejde říct. Prostě v poločase, v 70. minutě, prostě Jarda má co střídat, za koho střídat. Prostě Adam Hložek, pokornej mladý klučina, žádný mistr světa, který prostě dokázal teďka během 2 let na sebe tak upozornit, že si myslím, že je snad jeden z nejlepších talentů vůbec v Evropě. To, co předvádí ve Spartě, prodloužil smlouvu, jede tam úplně v pohodě, Šik, Pekhart, góly dávali, není se o čem bavit, velká kvalita, takže v tomhle tom směru máme z čeho brát a Vidra víme, jaké je, jo, může prostě být ten skvělý žolík a nebo prostě proti nějakým soupeřům unavit, možná i ve spolupráci právě se Šikem, takže já jsem jako z útoku nadšenej, tohle strašně chválím, můžeme se bavit, že tam ještě někdo mohl jako být, ale myslím si, že to, co tam vezeme, tak to směrem dopředu je kvalita. Pokud budou mít samozřejmě chlapci dobrý servis. Mě jako na tom mrzí to, že vlastně máme pozici, máme tam 4 útočníky, když ještě tam není braný Hložek a na to jenom jedno místo, že Jarda Šilhavý ortodoxně na toho jednoho útočníka hraje, že i vlastně Hložka nominoval jako záložníka, což už ukazuje to, že ho s ním počítá spíš z kraje, což je zase pozice, která mu úplně nesedí, ale je to proto, aby se aspoň do toho zápasu dostal třeba i od začátku, protože je jasný, že se od toho úvodu počítá se Šikem. Takže Hložek, když, tak zřejmě z pravý strany, což není jeho pozice, ale prostě s tím, jakou má fazonu a jak je v rozkvětu, tak je to asi dobře. Ale souhlasím, že ta ofenzivní síla, kterou máme, tak je to naše nejlepší, co v sestavě vůbec je. A že ty kluci jsou výborní, jde o to, jak se na to připraví, jak jim to sedne, jak jim to bude lepit, jaká bude nálada v týmu. A to věřím, že zase na to je ten realizační tým, který tam má Jarda Šilhavý kolem sebe, skvěle, že to prostě připraví. Romane, jak ty to vidíš v útoku našem? Šik asi jasná jednička. No já doufám to, co říkají pánové, že nahoře bude Šik, z jedné strany Jankto, z druhý Hložek, to mi přijde ideální. Pak ta klasická záloha, co říkal už Luděk, ta je jasná, Souček, Král a Darida. Pak máme výborný kraje, Coufal, Bořil, který dělají to přečíslení, takže problém, jak jsme se bavili, jenom na stoperech máme tu nejistotu a gólman snad bude taky dobrý, takže jenom na těch stoperech. Myslím si, že ten Hložek by se měl dostat do základu při téhle formě, jakou má, protože má výborné zakončení, chce ty góly dávat, což je strašně důležitý. Nás kolikrát trápilo to, že jsme měli spoustu kreativních hráčů, kteří radši nahrávají, než střílej. A tohle je strašně důležitý, že vedle Šika by tam byl další kanon, který ty góly chce dávat. K tomu musíme vzít Součka, který ty góly chce dávat. A jak to taky, takže minimálně 4 hráči, kteří za tím gólem půjdou při hře, nepočítám standardky, takže by to mohlo by to být docela pohledný mistrovství z naší strany. Já to chci ještě doplnit, že bavíme se o nějakým základu, ale ten samozřejmě je důležitý, ale důležitější ještě budou ti kluci kolem. Fandit, parta a samozřejmě to, když tam půjdeš jako střídající, vždycky, když jsme něco dosáhli, pamatuju si, Láďa Šmicr chodil jako střídající,
Teď si úplně nespomenu, kdo ještě, ale ne, i Bary svýho času, Baroš. Baroš, Marahajc, vlastně taky tam šel kolik jako střídající na tom úspěšném šampionátu. Je strašně důležitý, tady ty kluci, ve finále ty stavíš, ano, ty kluky, kteří jsou sportovně v pohodě, mají formu a mají rádi ten základ, ale ty potřebuješ jako trenér nebo jako manažer toho týmu mít ty kluky na té lavce v pohodě, protože ti to ve finále můžou rozhodnout, budou prodloužení, věřím, že budou někdy prodloužení taky, budou penalty, budou prostě závěrečné minuty, kde budeš to chtít prostě zvládnout a tyhle kluky potřebuješ nahoře. Takže ta šíře toho kádru a ta parta, jo, ta šťáva toho manšaftu je důležitá strašně moc. Já čekám na, jak má vypsaný nejlepší střelce celého turnaje, tak nejnižší kurz je na Kejna s Mapem, kurz 8, pak je tam Lukaku 9, Ronaldo 10, Benzema 17, Sterling 18, no a když kouknu na naše kluky, Páťa Šik, kurz 80, na nejlepšího střelce turnaje, ale může se poštěstit, jako může se poštěstit. A pak tam vidím ještě Tomáše Součka za kurz 200, tak, tak rozstřílel se ve West Hamu, ale asi na celý turnaj to asi není úplně. Ale nejlepší střelec to vždycky je o nějaký extrémně povedený formě, ale která je jako individuální toho samozřejmě hráče, ale samozřejmě to souvisí s tím, že se musí dařit tomu manšaftu, že těžko asi ty nejlepší střelci, když se podíváme do historie, se vytvářeli v týmech, který nepostoupil ze skupiny nebo který prostě vypadne. Tak samozřejmě čím dál dojde, tak tím víc gólů, že jo? Zápasu hraje, takže ono to trošku, ta tabulka souvisí s tím, jak se věří těm týmu. Takže proto vlastně z těch největších favoritů jsou tam ty nejlepší střelci, jo, protože se počítá s tím, že budou mít nejvíc zápasů. Asi se to těžko dá rozporovat. Harry Kane je prostě fantastický kanonýr. A kdybychom někoho takového měli, při vší úctě k Patrikovi Šikovi, který je prostě skvělý hráč, tak prostě takovýhle kanonýr to není. Takže nemyslím si, že naši úplně zasáhnou mezi ty kanonýry, muselo by to být výjimečný šampionát typu prostě 96. nebo možná 2004, ale tyhle ty bych jako podepsal, co tam jsou jako na čele. Souhlasím, akorát chci říct, že my se tady pořád zmiňujeme Angličany, já se třeba Angličanům vůbec nebojím. Mě oni jako tolikrát zklamali už za poslední šampionáty, že i Harry Kane, přitom jako Tottenham mám rád, fandím, Anglii fandím taky, ale prostě pokaždý mě tak zklamali, že vždycky pro mě bylo lepší si vybrat jiný tým, kterému fandím, protože proto mám rád mistrovství světa, že jsou tam daleko větší ještě hvězdy, ale neznamená to, že ty kurzy to vůbec nic neznamená. Prostě říkám, Luděk říká dobře, to je o tom manšaftu, jak to potáhne. Kdybychom tam třeba měli mít dva, tak to je tak, kurz je třeba 10 miliard bitcoinů. Jo, za to, že hodíme aut třeba. Ne, tam je to fakt o tom, že třeba ta Anglie, jako pro mě není turnajový manšaft, že tak. Ty právě tu partu a takový ten život, který si žijou po dobu toho měsíce ty kluci mezi sebou, tak oni to tak prostě nemají. Je to tak nesemkné, na rozdíl třeba od Němců, kteří jsou vysloveně turnajový manšaft. Chorvati teďka na světovém šampionátu, zase máme ve skupině, tak ty prostě taky popisovali, jak prostě ten život, jak to bylo nádherný. Samozřejmě, ono to souvisí s těma výsledkama, když se vám daří, tak prostě si to užíváte, ale to jsou zrovna typy lidí, jako jsme my Češi, že prostě se krásně semknou a že utvořují tu partu, která pak dělá ty výsledky. Já možná do toho stoupím trošku ještě komerčním sdělením, malým teďka komerční pauzou. Pokud nás poslouchá někdo, kdo si chce vsadit a ještě není u Fortuny, tak může udělat, registrovat se s naším speciálním bonusem, podcast 1300, podcast 1300, psáno velkým bez mezer, a dostanete od nás bonus na první sázky třeba právě na nejlepšího střelce celého turnaje. A může to být třeba i Páťa Šik v tom pěkným kurzu. Trošku k vám teďka, pánové, co se týče Eura, Luďku, ty budeš spolu komentovat. Už víš přesně kolik zápasů, jak to vůbec bude v rámci Eura? Něco málo už víme, je jasný, že nás jako na český není moc, takže a těch zápasů děláme úplně všechny zápasy, takže vlastně každý den budu akční, buď studia nebo komentování. Vzhledem k těm opatřením, které souvisí s tou epidemií, tak je jasný, že tolik zápasů se z toho místa nedělá, protože ta ochrana, která tam je, tak je tak přísná, že je to těžký i pro nás, aby jsme vlastně všechno splnili a mohli být na více zápasech. Takže samozřejmě děláme všechny české zápasy v základní části. Dělá se přímo z místa Francie, Německo, myslím z Mnichova.
a ještě jeden zápas, tak já myslím, že budu dělat dva zápasy v základní části přímo z místa a pak bude vyřazová, který ještě není úplně rozlosovaný, no. Ale vím, že prostě prakticky celý měsíc budu v dění a budu u toho a budu to sledovat a budu na to koukat nebo se k tomu vyjadřovat. No my se na to i těšíme, my právě jsme dohodnutí s tebou, že bychom o tebe mohli dostávat nějaký pěkný analýzy, videoanalýzy, nějaký tvoje tipy a trošku i záběry ze zákulisí toho šampionátu. Chtěl bych se do toho ponořit hodně, takže vlastně s těma informacemi, které budu mít, kterým se budu dostávat, tak bych je chtěl prostřednictvím Fortuny nějak posílat dál, aby i sázkaři měli možnost vyhrávat. To je o to nám jde. No, takhle, nám za Fortunu úplně ne, ale... Ale nevadí, no. Ne, tak informace jsou základ a jako my si na tom potrpíme i sami píšeme nějaký preview, analýzy pro lidi, protože chceme jim ušetřit čas a chceme, aby prostě ty informace měli a na základě těch informací se mohli správně rozhodnout. Zase to, co tady kluci říkali, těch možných vývojů, jak pak ten zápas bude, to už je druhá věc. V první minutě může být červená karta, úplně to změní všechno. Ale prostě ta prognóza před zápasem, díky těm zkušenostem, který pánové mají s tím fotbalem, tak jsou velice zajímavý, je to velice zajímavý insight a je to prostě servis pro klienty, takže běžte do toho. No a Petře, ty, tvoje spolupráce s Fortunou v rámci Eura, co chystáme? Můžeš prozradit? Chystáme to, že určitě na začátek všech českých utkání vlastně budu na stránkách Fortuny vstupovat do utkání jako takzvaný glosátor. Budu vlastně hodinu před zápasem, dvě hodiny během zápasu a dejme tomu půl hodiny, hodinu ještě po zápase, ať si natipujeme. Budeme tipovat prostě během utkání, co se může dít, odpovídat na různé otázky, všech nemožných chytrolínů, jo, protože vy nejste nic jiného než chytráci, jo, ale já jsem taky chytrák, protože jsem šťastný za to, že můžu působit ve fotbale tak, jak působím. To znamená, že Luděk samozřejmě tím, že je v České televizi, tak on musí hodně tu odbornost a to odlehčování je spíš jenom v pár procentech. Když to já se snažím být, a to jsem říkal už před těmi 6 lety, kdy jsem byl oslovený právě Českou televizi, jestli bych to mohl dělat jakoby chytře a vtipně a toho se chci držet. Takže pro mě i tohle, jakoby ta nabídka spolupracovat s Fortunou je sice jakoby skvělá, ale paradoxně chci Fortunu oškubat o peníze právě pro fanoušky fotbalu. To znamená, já třeba do 15. minuty můžu mít nějaký názor na to, že třeba ano, brzo dáme gól, nebo brzo gól dostaneme, nebo že třeba, já nevím, Bořil má červeno před očima, smrdí to červenou kartou, takže budu do toho vstupovat různýma a samozřejmě budu odpovídat na jakýkoliv dotazy, které tam jakoby padnou, možná i mimo fotbalový, nebojím se vůbec ničeho, jsem na všechno už zvyklý, takže opravdu tohle se těším. Je to vlastně jakoby v uvozovkách studio na internetu během toho sázení těch našich zápasů. Když to bude dobrý, když se nám to bude líbit, když to bude jako fanoušky bavit, tak určitě bychom rádi v tom pokračovali dál, aby to bylo během těch vybraných zápasů při Euru. Já se na to moc těším, protože je to vždycky ta zpětná vazba, je to trošku imunní, jako, že tam ty lidi nejsou vidět, neznám je, anonymní, to jsem hledal to slovo, já nejsem tak vzdělaný, já jsem elektrikář, on má, myslím, ekonomickou školu, jo, ale tlustí jsme podobně, takže to není úplně o škole a jste to, co jíte a výměna manželek. Takže tohle je prostě perfektní, ušitá věc mě na míru, já se na to strašně těším. Já se na to taky těším, já do toho jako budu vstupovat, pokud nebudu komentovat a budu zapažený, tak i ve studiích, i když budu jenom to sledovat, tak se do té diskuze určitě budu zapojovat. Tak taky se zaloguješ jako... A ano, tam... přesně tak a budu chtít od Petra poradit, protože ale... jeho typy mě hrozně baví. Že z toho uděláme jako show, to určitě ne. Paradoxně furt se budeme držet té kvality toho fotbalu jako samotného. A opravdu, přátelé, mi jde o to, aby jsme porazili Fortunu v tom, abyste vydělávali nějaký peníze, o toho tam jsou. Samozřejmě, když to nevyděláte, no tak dodržky dejte Fortuně, mě ne. No. Já určitě, já ještě k tomu to doplním jenom o to, že já jsem sázkař, na rozdíl od Peťa takový sázkař není, tak já sázím a já určitě krom těch
vlastně rad a analýz. K tomu budu přidávat i vlastní tipy vlastně ze svého účtu a budu vlastně konzultovat i to vlastně, co sázím já, nebo vlastně ukazovat, jak sázím a proč sázím a budu to vysvětlovat. Takže já to ještě budu doplňovat o tuhletu praktickou stránku. To je vlastně pravda, to budu dělat i já. Takže já určitě si vsadím tiket před zápasem a na různé věci, třeba větší počet rohů a takový, jo, právě spjatý s tím českým týmem. Takže i tohle to vlastně se týká i mě a Luděk má pravdu, já nejsem úplně nějaký vášnivý sázkař. Paradoxně jsem si teďka vsadil za poslední půl rok asi 4x a vyhrál jsem, musím říct. Jo. Nebyl to žádný velký peníz, jo, byla to nějakých třeba 5 000 korun, ale dobré je pro mě, že jo, na život na měsíc a půl třeba. Takže v tomhle směru já budu mít fyzicky ten tiket v ruce. Takže těším se jakoby na to, že ty fandové, a samozřejmě počítám i s negativníma ohlasama, což si myslím, že by na Fortuně Roman je fantastický bookmaker, který když tu udělá chybu, tak si myslím, že mu dojde nějaký mail. Ano, že je to tak, že pochvaly chodějí, samozřejmě. Že český národ v tomhle tom, ale mě to prostě nevadí. Já si myslím, že to k tomu patří, pokud ženeme ty tváře ven z té ulity a jsme v médiích, musíme počítat s tím, že když řekneme prostě blbost, takže to. Ale musí ta blbost být třeba jakoby nějakou formou, mít nějaký podklad, proč jsme to tak typovali. Nesmí to být jenom typování prostě nějak jakoby buchví jakých typů. Takže na tohle já se strašně těším a bude to pro nás, pro všechny pěkný měsíc, protože máme rádi fotbal a kéž by tam byla ta třešnička na dortu v podobě té jízdy českého týmu. No. Mimochodem, když už si typujete, jedete klasický jednička, kříž, dvojka, nebo tam dáváte něco jako střelci, rohy, žlutý karty, fauly, trošku nějaký ty podsázky taky? Já, když typuju, tak mám jeden tiket, mám vždycky takový, řekněme klasický, kde teda ne úplně jednička, ale počet gólů a s tím třeba zkombinovaná nějaká sázka. Ale hlavně jdu live sázky, protože mi se líbí ten vývoj toho kurzu a to, že právě v první minutě se něco stane, ten zápas to ovlivní, ale furt je ještě vlastně by celý zápas před náma a přitom ten kurz už je daleko pro mě výhodnější, mám rád větší kurzy, takže si s tím takhle hraju. Live sázky. Já se přiznám, že jsem hodně sázel na smrovku. A my jsme vyhráli, jenom jednou doma. Tak to bylo těch 5 000 rovnou. Nejblíž jsem samozřejmě byl doma se Zlínem a paradoxně se Slávou. Byl jsem si vsadil, že porazíme Slávou a my jsme byli jako, měli jsme od toho kousek. To jsme potrápili Slávy hodně, ale nicméně prostě... A to se počítá. Málem jsem vyhrál. No ne, ale třeba to je právě ten kurz, kdy prostě dáš zbrojovka Slávě doma, že neprohrajeme. No, ve finále to skončilo 1-1. A ten kurz tam byl dobrý, a jo, akorát já jsem tam teda nedal 1 kříž, já jsem tam dal číslo 1, takže jsem spíš takový ten alibi, že miluju takový ten kurz třeba 1-6 za 1 kříž ty soupeře doma. Jo, když si myslím, že třeba hrou po záchranu, že tam prostě může, nebo samozřejmě, když je to druhý s třetím, jo, nebo nějaký takový, kde ty kurzy, úplně nenávidím kurz 1-5, to jsem úplně, vždycky, když je 1-5, tak říkám, tohle to už si můžu škrtnout, to nevíde, nevím proč, prostě 1-5 mám daný kurz, že prostě nevychází. Takže já jsem spíš ten sázkař přímo konkrétně na to utkání. Nemám rád takový to, kdo bude mít první výkop, jo, to je takový to asi konec. Jo, ale jako... přitom to je fantastický, kdo bude mít výkop, to se dá totiž ovlivnit, jo? Jak to? No když máš toho rozhodčího, tak... Jak my můžeme mít rozhodčího? No dobrý, tak tady ho nemáme třeba, ale proto taky nejsou, že se nedá v Fortuna Lize sázet. No do toho bychom úplně se nepouštěli. Škoda ty, já bych... Ale návalo se ne. Ale v mezinárodních zápasech jo, ale v Fortuna Lize se nedá sázet. Protože tak se do toho nebudeme pustit. Proč se do toho nepouštěli, my nemůžeme říkat pravdu. Ne, počkej, já ti to pak vysvětlím, ale já se chci zeptat, nebo asi ne, občas mám takový tendence sázet proti jako týmu, kterýmu fandím. Protože když vyhraju, tak mám radost z toho, že jsem vyhrál peníze, a když prohraju, tak mám radost z toho, že vyhrál můj tým. Tak? Jo? Ano, to dělá spoustu lidí, já taky, jako samozřejmě. Jo, asi teda, jako zrovna na Euro, že bych sázel proti Čechům, to teda nebudu, ale mám někdy v sobě to, že vlastně aspoň buď vedou prachy, anebo, jo, že přesně jo, tak, jo, aspoň jo, nějaká jo. Radost, buď vedou prachy, anebo mám radost toho, že vyhrál můj tým. Jo. A většinou, když to tak bývá, že si to takhle člověk dá, tak pak je remíza a není z toho nic, jako, jo, že jasně, je to hnědý celkově. To 1-0 nebo 0-2 sedně, jasně, to.
na pojištění. Já jsem sázel na Zbrojovku a nevyhrál ani můj tým. No měl jsi právě sázet proti Zbrojovce. Takovýhle máme nejradši. To já nemůžu sázet nikdy proti našim ani proti oblíbeným týmu. A paradoxně si můžu myslet, že to je třeba jasný, ale nevsadím. Hele, a takže se dá počítat s tím, že třeba kurz je na český tým, dejme tomu zápase se Skotskem, který jako první, tak u nás v Čechách budou jako nižší než třeba ve světě v Evropě? No, ty kurzy samozřejmě, oni už jsou venku teďka, ano. Ty už jsou vypsaný na všechny zápasy v rámci skupiny, takže i s Chorvatama, i s Anglií už jsou ty kurzy venku, budou se samozřejmě upravovat. U nás samozřejmě na český tým máme víc informací, takže ten kurz se liší, nicméně nemůže se lišit dramaticky třeba o víc jak 5/10 proti světový kurzový hladině. To a jaký je kurz teda proti Skotsku? Z hlavy, abych si úplně nevymýšlel, tuším asi 2,46 bylo nějak tak na naše. Takže jsme favoriti. Jsme mírní favoriti. Přestože se hraje ve Skotsku, přestože budeme muset lítat, jak se nově ví, že bublina ve Skotsku nebude, bude se muset lítat z Čech, ale přestože jsme se Skotskem prohráli oba zápasy v Lize národů, ale první byl ten smolný covidový, kdy jsme nastoupili s Bčkem. S Mandousem. Ano, v tom druhém jsme vlastně hráli ve Skotsku, tuším, že tam nebyl Šik Darida, takže nebylo tam pár jakoby těch top hráčů, tam jsme prohráli 1-0, ale všichni tak nějak počítáme s tím, že Skotsko je nejslabší tým v naší skupině a že se ho musíme nutně porazit, aby byla vlastně ta šance pokračovat v tom turnaji dál a vzhledem k tomu, co udělali za rok, jaký výkonnostní pokrok udělal Coufal, Souček, Hložek, že se to mistrovství o ten rok vlastně odložilo, tak to nám asi pomohlo, si myslím, hodně. A tím pádem já tomu věřím, že ten úvodní duel zvládneme. Jediný ta obava z té stoperské dvojice, pokud by tam byl ten rychlostně vybavený Zima, tak já bych byl klidnější, ale jak říkal Luděk, taky nepočítám s tím, že by nastoupil v základu, protože má odehráno 30 minut za háčko. Myslím, že český fanda bude ještě tam trošku pléct tu kauzu Kudela, takže to bude o to víc fandit naším, že to si myslím, že ještě taky dodá dobrý power tomu. Co myslíš ty? Nevím, tak tadyhle to tam asi naši řešit budou v tom jako motivační věci, ale většinou to euro je už tak přemotivovaný, že spíš budou trenéři krotit to, aby ty hráči furt mysleli na to, že to je fotbal, a ne, že prostě že tam už ta hlava bude tak plná toho všeho, že ještě tohle tam přidávat, takže ty kluky to akorát zbytečně rozhodí, takže se spíš na to budou snažit zapomenout. Ale je pravda, že pak v prvním komentáři po zápase to můžou, hráli jsme i za Kudelu a takovýhle, takže tam může přijít. No. Jaký je ideální scénář, podle vás, si trošku zafobulujem? Porážka Skotů, něco uhrát s Chorvatama, Anglie, tam už to bude asi... Jsou jenom 3 zápasy ve skupině, takže bude rozhodovat opravdu každý bod. Je možný, že ta Anglie bude rozhodovat ve finále taky. Já si myslím, že uhrajeme 2 plichty a ten 3. zápas vyhrajeme. To je můj takový typ, že budeme mít 5 bodů, budeme nečum. To je normálně můj prostě typ. Takhle byli, porazíme Anglii, to je. No právě. Máme tam krásnou zkušenost 0-5 kvalifikaci, ale... Já si myslím, že Skoty porazíme, no. Že sice to bude očekávaný a ten vstup je jako důležitý a furt se to bude umílat, ale že to nějak zvládneme, že na tohle jsme dobrý a že nám paradoxně ty 2 prohry se Skotama pomůžou, že oni budou, neříkám, že si budou myslet, že to bude jednoduchý, ale že si budou věřit a že je spražíme. A já si myslím, že porazíme i Chorvaty. Ať už se euforie z toho výsledku prvního zápasu, tak už že si myslím, že Chorvati jsou za Zenitem po mistrovství světa, kde to eskalovalo, to jejich forma byly skvělý, tak si myslím, že Modrič, Rakitič a tyhle ty, že už prostě jsou trošku za Zenitem a že už si to svoje gro užili a že budou pomalu vyklízet pozice a že ta naše intenzita té hry, kterou prostě díky těm mladým a naběhaným klukům budeme mít, takže tohle zvládnou. Takže myslím 2 vítězství a z Anglii si dáme o vítězství ve skupině, no, a tam je to je skoro bych řekl jedno. To je krásný scénář, no. Jako teda, který mohl dopadnout. Romane, ty to vidíš taky optimisticky takhle?
Tak já věřím, že bychom mohli postoupit minimálně z té třetí příčky, případně Skotsko porazit musíme. Kvalita toho skotského kádru je spíš vzadu, dopředu nemají tolik střelců, takže tam máme my větší ofenzivní sílu, což by mělo rozhodnout. S Chorvatskem, jak říkal Luděk, proti mistrovství jim skončilo několik hráčů v čele s Mandžukičem a ty opravdu další asi dva hráči, golman a takže není to ta síla, co měli proti Francii tehdy. Takže tam věřím tomu, že bod uděláme, Chorvati jsou náladoví, taky můžou být skvělí, můžou být mizerní, dokážou se sami rozhádat. Jsou prostě... Hlavně můžou prodat první zápas Anglii, že jo? To je trošku rozhodí. Přesně, jsou pod tlakem, pak už takže pro ně je ta situace jako složitější. S Anglií ve Wembley samozřejmě těžký, ale když si vzpomene, že na to, že doma jsme dokázali urvat, Anglie je přesně mistr kvalifikací, každý mu dává v kvalifikaci 5-0, tam nikdy neprohraje, řádí a na mistrovství vždycky něco nefunguje. Buď nefunguje golman, nebo nevídou penalty, nebo trenér není v topu. Je tam vždycky něco. Je pravda, že letos mají obrovskou výhodu v tom, že ten šampionát se po většinu času bude hrát v Anglii, jak ta skupina, tak pak ty vyřazováky, ať už semifinále, finále bude v Anglii, takže to tomu týmu nahrává. Je pravda, že mají skvělý tým, spoustu skvělých rychlostních hráčů, prodělali tu generační obměnu, tam prostě třicátníci si počítají na prstech jedné ruky, ale zase si už říkám, golman, kdo to bude, Pickford v Evertonu nebyl nic moc, kdo jiný. Myslím si, že i tam ta šance, jako když Pambu nebude doma, tak na remízu je. No a nebo ve finále 9 bodů ze skupině teda. No. A pak na konci ta Alžběta, jak tam jde dolů a gratuluje nám a předává ty medaile, tak bude krásný. No. To by byl krásný scénář. Paráda, asi jsme probrali veškerý témata. Ještě jsme neřekli ten kurz celkový na naše 150:1 na celkový vítězství. A hraje se to, vlastně je to po Francii a Belgii třetí nejsázenější typ na vítězství na český tým, takže fanoušci věří. No, za 20 až je tam. Já nemám s tím vůbec problém, a mě to ani nepřekvapuje, že to fandové vsází, protože myslím si, že český fotbal si taky prodělal nějakou kvalitu, díky samozřejmě Slávii, to musíme říct jako první věc, a díky tomu, že ti kluci, kteří jsou venku, tak hrajou. To říkal jsi dobře, Souček, Coufal, Šík, Darida, prostě Král, jo, oni si dovezou nějakou zkušenost i z těch plných stadionů, teďka třeba tři čtvrtě roku nebo rok nebyl, ale nemyslím si, že bychom se zalekli nějaké velké atmosféry. Naopak si myslím, že jsme psychicky dobře nachystaní a když uděláme dobrou tu partu, což si říkám znova, myslím si, že je, tak mě ten kurz přijde jako dobrý a zajímavý a jsem rád, že je takhle vysoký. Že? Já si myslím, že ty naši jako fanoušci, že to je taková trošku kultura, jo? Že když už prostě na ty fotbaly koukáme a žijeme tím mistrovstvím, takže jako si přisadit, aby vlastně jsem byl ještě víc v tom, takže vlastně děláme rádi a ty emoce k tomu máme rádi, trháme ty tikety, když dneska fyzicky to moc už se asi nesází, ale tak se hází mobilama, aplikacema. Hledá se mail na pana Kovaříka. Ne, ale že to je fakt kultura, že jasně. Mě to jako taky hrozně baví, že my vlastně, když jsme neměli možnost sadit, tak a sedíme v partii a koukáme na fotbal, tak si třeba sadíme na prstřenicný výsledek mezi klukama jenom a prostě každý dá pajcku a prostě hrajeme o to, takže že ten český národ je tím známý, že si při tom koukání a fandění rád přisadí, aby tu emoci ještě zvýšil. Super, já moc děkuju, končíme optimisticky, myslím, že by to mohlo dopadnout dobře. Já, protože jsme probrali hodně kurzu, tak já ještě musím tady splnit povinnost a přečíst výzvu Ministerstva financí, které varuje, že účastí na hazardní hře může vzniknout závislost a je zákaz. Já tomu rozumím, protože zase, jak mluvíme o tom, že hodně fanoušků a sází a tak, tak já slyšel jsem krásný obrat, že mám velmi silně vyvinutou slabou vůli. Už jsem si xkrát říkal, že už si nevsadím po nějakým tiketu, který mi nevyšel a vždycky pak koukám na fotbal, že já jsem si to dal a vzal si
zápasy si zase vsadím, takže mám velmi silně vyvinutou slabou vůli. Jsme ti tam skočili, tak to... Ne, dobrý, už jsem, já už to, já to zaznělo a my to dáme ještě do popisku. Já mám tohle přesně, jako 22.15, 22.30, jdu se podívat, jestli v lednici svítí slunko. Já tomu říkám slunko. No máme tady chlebíčky připravený, takže abys nás nepomluvil potom. Považuji to za takovou vaší povinnost. Tak jo, super, pánové, děkuji. A během šampionátu se budeme těšit na analýzy od našeho experta Romana Kovaříka. Díky, Romane. Ahoj. No a Luděk Zelenka bude spolu komentovat a těšíme se taky na záběry z místa, nějaký insight informace. Taky se těším a budu se snažit splnit všechny očekávání fanoušků Tima Fortuny. No a s Petrem Švancarou se uvidíme na komunitě u nás na Fortuně. Těším se na vás, přátelé, mějte se krásně, ahoj. Díky a od mikrofonu zdraví Martin Dobrovodský a uslyšíme se zase příště. Čau.